Možností výletů o prázdninách je určitě víc než dost. My vás ale chceme pozvat na zajímavou výstavu velkoformátových fotografií Radka Štandery, která probíhá až do konce prázdnin v Městském muzeu v Mimoni. Radek Štandera z Nového Boru, který má dnes zde vernisáž své výstavy krajinářských fotografií. Chtěl bych se ho zeptat, jak se vůbec k tomuto tématu dostal, jak vůbec začal fotografovat a jak vůbec si řekl, že bude fotografovat krajiny. No tak cesta to vlastně byla jednoduchá, protože jsem dokončil střední školu a neměl jsem co dělat. A protože kamarádi, jeden třeba maloval, druhý dělal hudbu, tak jsem si řekl, že bych taky něco jakoby takovýho zkusil, takovýho nevšedního. A měli jsme doma starý foťák, tak jsem si ho zkusil jednou a od té doby mi to zůstalo. A myslíte si, že byste zvládl třeba i jiná témata než třeba krajinu, že třeba portrét nebo něco jiného? No, já si myslím, že ne, protože já vždycky, když něco dělám, tak se snažím dělat jenom jednu konkrétní věc, protože si myslím, že čím víc bych toho dělal, tak tím hůř by to pak dopadalo. Takže vlastně jsem si řekl, že už od začátku jsem věděl, že budu fotit výhradně krajiny a u toho jsem zůstal a zůstanu. Ještě bych se chtěl zeptat ohledně fotografování krajin. Ono se to možná vypadá to jednoduše, že si člověk řekne, vezmu si fotoaparát, půjdu někam do lesa, když bude hezká mlha třeba, udělám si hezkou fotografii, ale ono tak není. Řekněte, co všechno je potřeba udělat pro to, aby fotografie krajiny byla alespoň trošku ucházející. No tak úplně první věc je najít si kompozici, takže musíte vzít mapu, najít si zajímavé místo, jet tam, ještě bez foťáku, projít si to tam, vyhlídnout si tu kompozici a přijet domů, pak se rozhodnu, jaký tam chci mít počasí, jaký tam chci mít světlo a když už to mám všechno rozmyšlené, tak čekám na ty správné podmínky a jedu tam. Poprvé se nic nestane většinou, po druhé taky ne, po třetí už třeba fotím, většinou se nic není a po čtvrtý třeba už tam začíná něco bejt, takže je to jakoby třeba na pátý pokus ta fotka vzniká. A jak dlouho už fotíte? Fotím už 5 let. Na svůj věk jste už členem Asociace profesionálních fotografů České republiky. Myslíte si, že to je meta dosažená nejvyšší, nebo třeba čekáte od focení třeba ještě něco víc? No, já si myslím, že spokojený budu, až budu sám se svýma fotkama spokojený já osobně. Sice jsem členem, ale pro mě to víceméně nic neznamená. Já jsem chtěl vlastně jenom, aby mi někdo druhý dokázal, že ty fotky nebo ta cesta, kterou směřuji, za něco stojí. Jakoby. Takže proto jsem zkusil ty přijímačky tam a vzali mě. Na celé výstavě je prezentováno několik technik. Jakoby. Je to buď technika HDR, kdy se spojuje více jasově rozdílných snímků do jedné, finální. Vypadá to trošku jako obraz. Pak jsou tady skládaná panorámata a z více snímků. Tak zrovna tahle fotografie, to je technicky trošku složitější, protože je to skládaný panorama z více záběrů. Je to tuším, to bylo 5 snímků vedle sebe, které jsou pak pospojované v softwaru. A pak je tady několik fotek focených přes hustý neutrální šedý filtr, který hodně prodlouží expoziční čas a třeba rozmaže vodu. Máte nějaké fotografické vzdělání nebo nějaké vzdělání podobné tomuto oboru? Vlastně nemám. Já jsem po střední vlastně nešel studovat dál nikam. Začal jsem fotit, začal jsem se vzdělávat výhradně vlastně z knížek různých vydaných. Pak jsem sice absolvoval v Praze rekvalifikační kurz na fotografii, ale to byla portrétní a reklamní fotografie a ty se vlastně nevěnuju vůbec, takže dá se říct, že ne. Určitě používáte, teď nebudu jmenovat ty fotoaparáty, aby to nebyla reklama, ale myslím si, že s kompaktním fotoaparátem bychom neuspěli. S kompaktním fotoaparátem určitě ne, tohle to je digitální zrcadlovka s full frame chipem, to znamená, že je to chip o velikosti kinofilmového políčka. Vaše fotografie, jak tady teď po nich koukám, tak vyjadřují vlastně krásu našeho okolí, vlastně vy jste z Nového Boru, jak jsme zmínili na začátku, a vlastně fotíte Lužické hory, Jizerské hory de facto dá se říct, takže vlastně chodíte po okolí Mimoně, je spousta lidí, kteří třeba za svými zážitky jezdí do Alp třeba, nebo někam do Afriky například, nebo někam ještě dál, ale přitom, jak tady bylo řečeno na začátku, stačí se rozhlednout. No to je pravda. Já se určitě taky někdy chci vydat fotit třeba do Alp, ale to je víceméně o tom, že bych tam musel třeba půl roku bydlet, abych to tam nachodil, to prostředí, abych se seznámil se světelnýma podmínkama a půl roku zatím se nechystám odjet. Zatím myslím, že v české krajině to nacházím dost k focení. Teď zrovna se chystám fotit České středohoří a Krušné hory. Zásadní rozdíl tam bude v tom, že zvolím jiný formát fotografie, čtvercový,
protože si myslím, že těm fotkám dodá jakoby rovnováhu a klid, který postrádá ta panoramatická a obdélníková fotografie klasická. 90%, ne-li víc, krajináckých fotografií je v širokouhle formátu. No, já si myslím, že odpověď je jednoduchá, protože 90% současných fotografů má digitální zrcadlovku, která je osazena čipem o formátu 3:2 nebo 4:3 a oni podle mě oni nepřemýšlejí dál jakoby nad tím formátem, prostě to vyfotěj a tak to je a nechají to tak.